Věděli jste, že bývalý mistr světa z roku 2014 Lukas Podolsky vybudoval 5miliardové business impérium. Kromě 30 poboček v Německu se Mangal Döner již rozšířil i do Polska a Nizozemska. Nyní plánuje vyrobit 2,5 tisíce autonomních robotů, které budou připravovat a prodávat kebaby bez lidské pomoci. Kromě kebabů miluje zmrzliny, proto se rozhodl v roce 2017 založit Ice Cream United. Zmrzlina se stala v Německu velmi populární a v roce 2021 se dokonce prodávala v polském Lidlu. Podolsky se aktivně účastní otevírání nových poboček, rozdává autogramy a objímá fanoušky, což posiluje značku. Od roku 2023 pořádá obrovský hudební festival Glücksgefühle, v překladu Pocity štěstí. Je to největší hudební festival v Německu, který navštěvuje až 200 000 lidí a užijí si tak 40 hodin živé hudby na několika pódiích. Je také za fotbalovým turnajem Baller League, který spojuje influencery a ex-profíky v zábavných zápasech. Zápasy jsou zdarma živě vysílány na Twitchi a uvidíte tam tváře jako Luis Figo, John Terry nebo členy YouTubeové skupiny Beta Squad. Navíc provozuje vlastní sportovní centrum v Kolíně nad Rýnem v jeho rodném městě. Nabízí 5 umělých fotbalových hřišť, 2 multifunkční hřiště, e-gaming zónu a sportovní bar. Je také propojen s jeho streetwear kolekcí Strass Senkicker, skutečná legenda na hřišti i mimo něj.